To je on? Počkej, to jde nějak rychle, ne? Berem ho. Jo, to jede na mašině nebo na kole? Bobule, tady do 328, kolo na dálnici, jede jak dobytek, jeden pode 1, směr Praha, 185 km. To jede tak rychle. To jde za autem, vzduchový bydlu, ne? Ty vole, už to vypad, vole, to mám sundalo. Počkej, jde? Nevím. Jde. To je. Ztratili moment, ztratili jsme ho. Počkej, Bacha. Zastav! Bero tady, no. Bacha, přibrzdí, vole, co dělám? Tak prdel, to půjdu přes svodidla, vole, na druhou stranu. Tak pojď, jedem, počkej. Tam je on. Vidím ho. Je, kolik jde, ty vole? 98. Jsme starálovaný. Zase máme, jde zpátky na Brno, drží se za dodávkou. Od 80 už vlastně na dálnici může, ne? A rozhodně ne na kole. Jako 102. Vole, hele, dodávka, brzdí, prava, Bacha, tohle je zužený. Ano. Nemůže, to už musím úplně vyřízeno. Dělat šlapo. Já mám pokud zastavení. Zastavte vozidlo! Slyšíte, zastavte vozidlo! Kurva, slez toho kola! Ale Bacha, on uhýbá. Počkej, tam jeď. Tam je odbočka. Tady, ber to doleva. Bacha, zdrá! Maj v prdeli, vole. Nič.